Na začátku Pirátů z Karibiku na vlnách Podivna se objevuje rybářská loď, kterou však čeká překvapení. Místo ryb vyloví muže. Toho donesou španělskému králi Ferdinandovi a muž mu před svou smrtí stihne říct jen jedno jméno. Ponce de León. Kdo byl ale tento muž? Jak dokázal přežít pod vodou? A jakou knihu dal španělskému králi? To se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Když rybáři tohoto muže vylovili, tak si mysleli, že je mrtvý, ale když mu chtěli vzít zápisník, který měl, tak se probudil. Když řekl námořníkům svůj příběh, tak ho odvezli ke králi, kterému trosečník předal svůj zápisník. Zde se dostáváme k pasáži z filmu, která nám mnohé objasní. Že ví, kde je loď Ponce de Leona, prý na ní sloužil. Ponce de León umřel před 200 lety. Obě tato tvrzení námořníků jsou pravdivá. Nejen, že tento námořník loď Ponce de Leona našel, ale byl členem její posádky. V 16. století byla vyslána loď Santiago s kapitánem Juanem Ponce de Leonem, aby prozkoumala nový svět. Během bouře se loď zasekla na kraji útesu na nezakresleném ostrově, ale posádka pokračovala ve své cestě a nakonec na ostrově narazila na pramen mládí. V pramene pak tento starý námořník použil kalichy Kartagény, aby vysál život z několika mužů a prodloužil tak svůj vlastní o jejich zbývající léta. Celkem tak navíc získal více než 200 let života. Kalichy se poté neznámo jak dostali zpět na loď Santiago i s mrtvolou Ponce de Leona, ale můžeme předpokládat, že tam byl donesen i z kalichy někým z posádky. Pokud chcete video o tomto ostrově, kde je spousta záhadných míst, tak můžete napsat do komentáře ostrov a já o něm video natočím. Námořník, o kterém je dnešní video, ale vzal záznam plavby z lodi a pokusil se uniknout z ostrova. To se mu podařilo, ale do civilizace se už nedostal. V roce 1750, na konci svého dlouhého života, byl po 200 letech v moři námořník vyloven u pobřeží Španělska rybářskou lodí. Kapitán i rybář si mysleli, že je muž mrtvý, ale když se dotkli jeho zápisníku, tak se probudil. Pověděl rybářům svůj příběh a oni ho odvezli do Kádizu, kde byl královský palác a král Ferdinand. Námořník stihl královi před svou smrtí dát jen lodní zápisník a říct mu jméno toho, s kým se plavil. Ponce de León. Když Ferdinand zjistil, že pramen mládí existuje, tak němu vyslal výpravu. Co se stalo s tělem trosečníka, ale nevíme. Ponce de León.